Hezký den, vážení přátelé. Zdravíme vás z webu www.životbezhranic.cz, kde jsme právě dnes vystavili nový článek s názvem Moje volba, aneb kdo jsem, který napsala průvodkyně Iveta Hrodková, kde si klade otázky, které si pravděpodobně každý z vás někdy v životě položil. Otázky například jako kdo jsem, jak mě vnímají ostatní, co o mě říká můj zevnějšek. A dává rady ohledně toho, jakým způsobem si na tyhle ty otázky odpovědět a také o tom, že vlastně tak, jak si odpovíte, tak uděláte určitou volbu ve svém životě a takovým způsobem nebo takovým směrem se ve svém životě začnete pohybovat. Neváhejte tedy a klikněte níže pod toto video na odkaz, který vás dostane na tuhletu stránku, kde si budete moct přečíst celý článek. Přeji vám hezký den. Uvidíme se na druhé straně.